Jo, natáčí mi to. Takže instruktážní video, jak se Ano. Ano. Ale jen to je jedno. Máma stíhá, běžte tam všichni, ať vás tam vidím. Děti za tátu, prosím vás. Furt nic? A nebo katte se tím. Tak tohle taky může? To doflákni s tím. Vlákejte do té praské části. Že to řekne. Není ono to docela těžké. Aničko, pojď si praštit. Tak a teďka, hele, ak. Ak. Lidi, je to neuvěřitelný, vyloupli to z toho zeleného, ale ten kokos, jaký známe z domova, zůstal uvnitř neporušen. To nevadí, to je první krok. Souhlasíte? Jo. Jinak, Jdeš to? mami, koukneš chvilku na mě. Tak. Dřevo. Je to fakt dřevěný, ta skořápka. Dobře. Tak. Tak, teď Tonda. Koukni s tím skalu. Tak teď já. Potom já. Koukni, Helčo. Ježiš! Ještě tam! Dobrý, kdo chce napít? Já chci kousek. Fotograf. toho. Dám. Dítě. Tak. Tak. Kdo chce napít? Já ne. Tak, já se napiju. Já se napiju taky. Kousku kokosu. Janino, já se napiju teda. Ty. Je to dobrý, táto? Až mi napít. Nepřiješ na trhu, ale fakt, zastav to, dej